Život rodiny Masi Antoniových se navždy změnil poté, co se jejich malá dcerka setkala ve Filadelfii s papežem Františkem při náhodném setkání, které vedlo k zázračnému výsledku, který si nikdy nedokázali představit. Joey a Kristin Masi se narodili a vyrostli ve zbožných katolických rodinách. Vyrůstali v kostele, kam chodili každou neděli, a učili se hodnotám víry, lásky a laskavosti, jejich společná víra je svedla dohromady a oni si zamilovali vzájemnou oddanost Bohu, od samého počátku věděli, že jejich víra bude hrát v jejich životě ústřední roli, a zavázali se, že svou budoucí rodinu budou vychovávat ve stejné tradici, když zjistili, že jejich drahá dcera bojuje se vzácnou poruchou krve a nádorem, jejich víra neochabla. Nadále doufali, že Bůh vyslyší jejich modlitby a uzdraví ji. Donny Asper, agent FBI, měl příležitost setkat se s Jojim a Kristin v jejich místním kostele. Rychle se z nich stali přátelé, které spojovala společná víra a odhodlání pomáhat druhým, když byl Doný vybrán jako člen ochranky při návštěvě papeže ve Filadelfii. Věděl, že chce pro své přátele udělat něco zvláštního, zpráva o návštěvě papeže Františka ve Filadelfii se šířila jako požár a město bylo plné vzrušení. Papež se měl zúčastnit světového setkání rodin, což byla významná událost pro katolíky na celém světě. Byl to čas, kdy se rodiny mohly sejít a oslavit význam manželství a rodinného života. Nebylo neobvyklé, že papež v rámci svého poslání šířit poselství naděje, míru a lásky navštěvoval různé kostely po celém světě. Tečka pro obyvatele Filadelfie byla papežova návštěva jedinečnou příležitostí vidět osobně duchovního vůdce své víry. Doný byl velmi vděčný za možnost asistovat papeži a pomáhat s ochranou této události. Na vlastní oči viděl, jak se Joey a Kristen potýkají se vzácnou krevní poruchou a nádorem své dcery Gianni, a věděl, jak moc pro ně může požehnání od papeže znamenat. Věděl, že musí udělat vše, co je v jeho silách. Aby zatahal zanitky a setkání s papežem jim umožnil tečka pro Joeyho a Kristen nebylo setkání s papežem jen otázkou náhody. Jako oddaní katolíci vždy hledali ve své víře vedení a útěchu, Zejména když šlo o zdravotní potíže jejich dcery Giany, když se tedy rozšířila zpráva, že papež František plánuje návštěvu Filadelfie. Nemohli si pomoci a pocítili záblesk naděje, slyšeli nespočet příběhů o papežově léčivé moci a věřili, že setkání s ním by mohlo jejich dcery změnit život. Když se tedy dozvěděli, že jejich přítel Doný byl vybrán jako člen ochranky, doufali, že by jim mohl předat papežovo požehnání. Chystal se však udělat mnohem víc, nakonec nastal den, kdy měl papež objíždět ulice Filadelfie. Donny dělal svou práci a monitoroval rušný dav v centru města, když se dozvěděl, že papež bude procházet kolem soudní budovy Jameses Birnea na Market Street, věděl, že to je ta pravá chvíle pro jeho přátele Jojiho a Kristen, kteří by se s ním měli setkat, bez váhání vytáhl telefon a vytočil jejich číslo. Když to zvedli, vyzval je, aby co nejdříve přijeli do města. Jeho hlas byl plný naléhavosti a přesvědčení, protože věděl, že tohle by mohla být příležitost, která se jejich holčičce Gianě naskytne jednou za život. Joey a Kristen se směsicí vzrušení a obav uposlechli Donny jeho výzvy a rychle se vydali do centra Filadelfie. Jeho soucit a ochota jít pro své přátele na trámec zanechá v jejich rodině trvalý dopad, Doný byl plný očekávání, když čekal na příjezd svých přátel. Vzhledem k moři lidí v centru města však rodina věděla, že jejich šance na setkání jsou mizivé, zpočátku nad tímto nápadem váhali, protože se obávali, že přeplněné prostředí by mohlo zhoršit Gianin už tak oslabený imunitní systém, když rodina dorazila na místo, Doní je rychle zavedl na speciální místo, kde mohli papeže zahlédnout. Vzduch byl elektrizující vzrušením, když čekali. A Doný viděl obavy vyryté do tváří Jojho a Kristen, pak se ale náhle v dálce objevila papežova kolona a Dav propukl v jásot. mu se rozbušilo srdce, když viděl, jak papež vystupuje z auta a míří k ním, věděl, že na tento okamžik nikdy nezapomenou, jak se papež blížil, rodina zatajila dech a doufala, že se s ním setká. Ruch v centru Filadelfie se náhle zastavil, když Joey zvedl svou drahou holčičku Gianu vysoko do vzduchu, oči tohoto oddaného otce jí skřili očekáváním, protože doufal, že jeho dcera zahlédne muže, skrze kterého promlouvá jeho bůh, pak v jediném okamžiku papež holčičku zahlédl a všechno se změnilo. Joey držel Gianu, zatímco papež mířil k rodině Masi Antoniových, davem se rozhostilo ticho, protože oči všech přihlížejících se upírali na holčičku, kterou její otec držel vysoko v náručí. Jojiho srdce sedmulo nadějí a očekáváním, když čekal na papežovo požehnání, z ničeho nic se objevil člen ochranky a vytrhl Gianu z otcovy náruče. Ochranka bez váhání odnesla Gianu k papeži, který se k ní naklonil a políbil ji na hlavu. Byl to okamžik čirého kouzla a síly, který vehnal slzy do očí všem, kteří byli jeho svědky. Pro Jojiho a Kristen to byl nezapomenutelný okamžik plný vděčnosti a radosti. Jejich dcera dostala od papeže zvláštní požehnání a oni věděli, že jí zůstane navždy. Netušili však, že tento prostý polibek povede k zázračné změně v jejich životě. Poté, co opadlo počáteční vzrušení, rodina pokračovala s Gianou v obvyklých návštěvách u lékaře. Dívka během této doby podstoupila mnoho vyšetření, aby se sledoval její stav a zjistilo se, zda se nezhoršuje. Rodina Masi Antonia několik týdnů tajila dech a čekala na zprávy o zdravotním stavu své holčičky. Každý den byl jako na horské dráze emocí. V pozadí se vždy skrýval strach a nejistota tečka pro rodinu Masi Antoniových to však nebylo nic neobvyklého, protože od Gianina narození zažili nespočet bezesných nocí a nekonečných návštěv u lékaře. Když jim konečně zavolal lékař, připravili se na další vlnu špatných zpráv. Když však promluvil, jeho hlas byl klidný a vyrovnaný a sděloval zprávu, která se zdála být příliš dobrá na to, aby byla pravdivá. Šest týdnů poté, co papež požehnal jejich dceři, zjistili rodiče něco děsivého. Gianin nádor se výrazně zmenšil a lékaři neměli pro tento zázrak žádné logické vysvětlení. Rodina byla ohromena, o měla a přemohly ji emoce. Joey a Kristen nedokázali zadržet slzy, když objímali svou drahocenou holčičku, která se od narození potýkala se zdravotními problémy, věděli, že to není pouhá náhoda. V srdci cítili, že papežovo požehnání vše změnilo, že jeho dotek nějakým způsobem vyvolal zázrak, vzpomínka na onen okamžik, na papežův něžný polibek na Gianinu hlavu, se jim vrátila a oni znovu pocítili jeho přítomnost mezi sebou. V následujících měsících Giana stále dělala pokroky, vzdorovala všem předpokladům a inspirovala všechny kolem sebe. Rodina věděla, že setkání s papežem navždy změnilo jejich životy. Příběh o Gianině zázračném uzdravení se rozšířil široko daleko a mnoho lidí zažilo novou vlnu víry v Boha a zázraky. Když Joey a Kristen na ten den vzpomínají, vybavují si okamžik nezměrné radosti a úlevy, okamžik, který jim zůstane navždy. Síla víry a boží milost je přivedly k tomuto okamžiku a oni byli naplněni vděčností a úžasem, když sledovali, jak jejich dcera každým dnem sílí, věděli, že jejich cesta ještě zdaleka neskončila, věděli však také, že nikdy nezapomenou na den, kdy byly jejich modlitby vyslyšeny a kdy jejich životy navždy změnila laskavost papeže, jaký neuvěřitelný zázrak. Věříte, že papež má moc plnit boží přání? Byli jste někdy svědky něčeho podobného? Svěřte se nám s tím v komentářích níže. Děkujeme za sledování a příště nashledanou.